Gratuluji, byl jsi přijat jako noční řidič kamionu. Tvoje trasa je dlouhá, prázdná a nebezpečná. Dodržuj těchto 6 pravidel, zvlášť to poslední. Pravidlo číslo 1. Nikdy nezastavuj, pokud na tebe někdo mává u krajnice. V téhle oblasti už dávno nikdo nechodí pěšky. Pravidlo číslo 2. Pokud projíždíš kolem čerpací stanice, ve které se svítí, neotáčej se. Není otevřeno. Pravidlo číslo 3. Pokud uvidíš světla za sebou a zůstanou ve stejné vzdálenosti víc než 10 minut, nezastavuj, není to auto. Pravidlo číslo 4. Pokud uslyšíš někoho mluvit vedle sebe, neotáčej hlavu. Pokračuj v jízdě. Pravidlo číslo 5. Pokud uvidíš postavu stát uprostřed silnice, nespomaluj ani kdyby křičela. Pokračuj dál. Pravidlo číslo 6. Pokud uslyšíš klepání ze zadní části návěsu, zašeptej, zůstaň tam a modli se